když bych to řekla nečekal na začátku. Tak, co není překvapením, je, že programem vás tradičně budou provázet Romana Navarová a Mirek Šmajda na bruslích alias Peterka. Rok se sešel s rokem a opět je tu čas adventní. Čas příprav na svátky klidu, míru, pohody a lásky k bližním. Jedním z mnoha vánočních zvyků je obdarovávání svých blízkých. Bruslařský klub Příbram pro vás připravil vánoční dárečky v podobě krasobruslařských vystoupení. V první části programu si v několika vystoupeních připomeneme nadcházející vánoční svátky a vystoupí rovněž naši hosté. V hlavní části programu po přestávce uvidíme premiéru programu Josef a barevný plášť na motivy biblického příběhu o Josefovi egyptském a muzikálu Andrew Lloyd Webbera a Tima Rice. Joseph and the Amazing Technical Dreamcoat. Hele kolego, víš, že ale symbolem a hlavní postavou Vánoc v anglosaských zemích jsme my, tedy Santa Clausové, ale zase jinde chodí Le Père Noël nebo třeba Christkind. Všechny děti ji znají. On je totiž tou nejdůležitější osobou, která vždycky zařídí, že pod stromečkem najdou dárky, které si přáli. Vánoce to jsou v současné době svátky hlavně pro děti. Takové rozzářené dětské oči u vánočního stromečku jsou zase tím nejkrásnějším dárkem pro všechny dospěláky. A tak v dalším čísle se vám představí se svým bruslařským uměním ti nejmenší Santa Clausové. Děti, neslyšeli jste něco? Já myslím, že ano, že Santa je tady někde blízko. Je den na senu, kluci křičí, zvonek zní, jenom táta si koukala na syna a uši napíná. Co to slyší v rolničkách, na co vzpomíná? Rolničky, rolničky, kdo tak vám dá hlas? Kašpárek maličký, nebo děda mráz. Rolničky, rolničky, co to zvoní? Malinčí písničky, Vánoce a sníh. Zvonky z dětských rozezou hvězdy, těm, co už jsou dospělí, ať je znova pět. Zvonky zvonka, stačí chvilka, vzpomínka jak rolničky, srdce zacinká. Rolničky, rolničky, kdo pak vám dá hlas? Kašpárek maličký, nebo děda mráz. Rolničky, rolničky, co to zvoní? Malinčí písničky, Vánoce a sníh. Santíci, santíci, maličkatí, prťavoučcí santíci. Tak pojď, santice Romano. Opatrně, až se zase